Tak vás tu srdečně vítáme a sezónu 2009 otvíráme. Si vyberte, vole. 10. Na sezónu jsme dlouho čekali a motorky hadrem lejskaly. Jen lejskáním jsme zimu netrávili a mnoho dlouhých večerů jsme prokalili. Pár z nás se však zimy nebálo a na elefant stroj vytáhlo. Jiní stroje prodávali, kupovali, přestavovali a všelijak se na sezónu připravovali. Teďkon fichtla vykopeme, snad se přitom moc nenadřeme. Přes zimu jsme zlenivěli, od uzavíračky lopatu v ruce nedrželi. Teď se ovšem přemůžeme a Pinska z hrobu vykopeme. Pak na stroje nasednem a na projížďku pojedem. Musíme jet opatrně, štěrk na silnici je pěkná svině. Na výšce buďme bdělí, ať dojedeme všichni celí. Večer se tu sejdeme a sezónu 2010 zapijeme. Tímto vás na večerní akci zveme a pořádnej rokovej nářez si při ní poslechneme. Večer nám zahájí mladá perspektivní kapela Meteor, to bude pro naše ušní bubínky příjemný teror. Pozor! O půlnoci po meteorech letos přijde změna, slékne se muž a ne okoukaná žena. Takže pánové, držte si své slečny, stripter může být nebezpečný. Po něm začnou Hellriders hrát a doufáme, že si při jejich muzice budete zbytek večera užívat. A teď vám za všechny motobobry popřejem, ať všude bez něho dojedem a v sezóně 2010 mnoho šťastných kilometrů najedem.